Tak já vás vítám u dalšího videa. Já už vám tady to video chci natočit hrozně dlouho, od té doby, co se mi to vlastně stalo, což bylo tuším někdy v březnu nebo v únoru. A jestli mě znáte nebo jestli sledujete moje videa, tak já prostě miluju obočí, neustále vyhledávám, jak si ho nějak zlepšit a musím říct, že je to vlastně i první věc, na kterou se zaměřuju, když se s někým seznámím, nebo třeba i když někoho potkám. Já hodně sleduju, jaké mají ostatní ženy obočí. Opravdu to beru tak, že obočí je vlastně to nejdůležitější, co máme na obličeji, protože to nám vlastně dodává ten výraz. Přece jenom myslím si, že to je docela velká a důležitá část. Musím říct, že jsem nakazila i Lukáše, což je můj přítel, že ten taky vždycky, když se s někým seznámí, tak mě potom vykládá, jo, tak moc děkuju. Vždycky se musím dívat na obočí, co měla slečna, třeba Sedvírka nebo ať je kdekoliv, tak vždycky říkám, že se omlouvám, ale bohužel, takže se takhle na to zaměřujeme. Jak už jsem říkala, jestli třeba už jste ode mě nějaké video viděli, tady tyhle dvě videa o obočí, tak jsou moje nejsledovanější videa na kanále, což je sranda, protože já nejsem vůbec žádný kanál o líčení nebo něco takového, já tomu až tak nerozumím. Ale říkala jsem si, že přece jenom to, co se mi stalo, tak mě docela dost vzalo a moc ráda bych vás ušetřila od toho, aby se vám to stalo taky. To vlastně, že mám microblading, znovu opakuju, že o tom mám i video, tak microblading už mám asi 3 roky, bych řekla, už to mám docela dlouho. To je vlastně takové to, co si myslím, že teď jde hodně vidět na všude na sociálních sítích a má to docela dost žen. Si to teď nechala udělat, to je takové to rádoby vytetované obočí. A musím říct, že jsem za to moc ráda, protože já, když mi bylo asi 13, tak jsem si vytrhala obočí do takového toho proužku. To bylo velice moderní a pak věřím, že jsme se za to každá dost zlobili o pár let později. Mě teda díky bohu to všechno obočí dorostlo, ale musím říct, že mě se moc líbí, když je obočí husté a dlouhé. Já takové to husté, tmavé obočí úplně miluju. Samozřejmě ne každá má to štěstí, aby se s tím narodila, což jsem i já a tak se to nějak snažím podpořit jinými věcmi. A to byl právě i ten microblading, protože když jsem nad tím tak přemýšlela, tak vlastně obočí mistelého líčení každý den zabere úplně nejvíc času, což samozřejmě taková věc, že si jako řeknete, ježiši, co tam jak tak jako řešíš, ale vždycky se to nějak tak snažím jako domalovat a tak nějak si to prostě upravit a kolikrát mi to zabere i docela víc času než ty linky. A tak právě proto jsem se rozhodla pro ten microblading a byla jsem za to moc ráda, protože vlastně, jak říkám, ono vám to definuje ten výraz a přece jenom čím výraznější to obočí máte, tak mně přijde, že to i působí, jako byste byli nalíčené. Takže vlastně potom, co jsem šla na ten microblading, tak se mi prostě líbilo, že už jsem se ráno probudila a měla jsem prostě obočí, nemusela jsem si ho nějak líčit, tak to bylo skvělý. Právě nějak postupem času už mi to pomalu začínalo blednout. No a potom se tady objevil další trend, což je vlastně laminace obočí. To jestli neznáte, to je vlastně to, že vám to obočí zůstane stát na jednom místě, že se vám prostě různě nepocuchá za celý den nebo se nějak různě nehýbe, prostě zdrží na jednom místě a záleží na vás, jestli si ho vyčesáte úplně nahoru, jako byste prošli nějakým šíleným větrem, nebo si ho prostě rozčešete tak, aby bylo jenom tak prostě přirozeně. Záleží úplně na každém, ale mně se právě líbí ten efekt, že to obočí máte zvednuté a většinou se u laminace to obočí i barví. A to právě mi stalo teď na začátku roku, že jsem šla do studia právě tady na tuto laminaci, což teda znovu podotýkám, mám i o laminaci domácí video, což jsem si objednala takovej set na doma, tak se taky můžete podívat. Ale chtěla jsem jít už přece jenom i někam do studia, aby mi to udělal nějaký profesionál. Tam se mě slečna ptala, jestli budu chtít i barvu, což jsem říkala, že určitě. A ona mi právě nabídla, že má henu, což je vlastně přírodní barva a já samozřejmě taky víte, že já se snažím jít tou nejpřírodnější cestou, ať už se jedná o kosmetiku, nebo o jídlo, nebo o oblečení, tak si na tom dost dávám záležet a tak jsem říkala, jasně, hena je super, není to nějaká, kdo ví, jaká umělá věc, tak uděláme henu. A já teda musím říct, že mám dost citlivou pokožku. Už od malička jsem s tím měla problém, že jsem vždy musela používat nějaké speciální vody. A ne všechno mi sedne, až do dneška se musím dívat, co mám za kosmetiku, protože třeba když mám nějakou kosmetiku, která není vyzkoušená, dám si ji na pleť, tak je dost možné, že se třeba i osypu do druhého dne a vypadám, jak kdybych měla nějaké spalničky
nebo něco takového, takže já si na to dost musím dávat pozor. Ale zrovna tady u toho mě to nenapadlo, což je zvláštní, že jako bychom to třeba měli vyzkoušet. Což určitě je teď rada pro vás, jestli třeba půjdete nějakou barvu, kterou jste ještě neskoušeli, ať už se týče ohledně obočí, nebo bych možná i řekla na vlasy, tak se dost hodí tu barvu vyzkoušet. Můžete třeba se stavit, domluvit se v tom salonu a stavit se tam den dříve, tu barvu si dát tady třeba na ruku nebo kamkoliv a nechat si tam nějakou dobu, protože dost velká pravděpodobnost, že se na třeba alergičtí a přece jenom, když si to dáte už na obličej, tak když se osypete zase na tom obličeji, tak to není úplně pěkné a ušetří vám to dost času potom to vůbec řešit. Mně se i dříve právě po té kosmetice udělali na tom obočí takové pupínky a strašně mi to štípalo a trvalo mi to třeba 3 dny, než to přestalo. A tak jsem si říkala, no jo, tak možná to bude to stejný, takže kdyby se to stalo, tak mě to nebude překvapovat. A tak teda jsme nejdřív udělali tu laminaci. V laminaci jsme potom začali barvit tou henou. Musím říct, že mě to trošku jako během toho ošetření štípalo a říkala jsem si, jo, tak to jsem prostě já, klasik, jsem taková citlivá na to. Tak jsem to tolik neřešila, nevěnovala jsem tomu tolik pozornost. Jsem vlastně přišla domů, bylo to úplně skvělý, byla jsem neskutečně spokojená, vypadalo to přesně tak, jak jsem si v hlavě vysněla, aby to vypadalo. Byla jsem moc spokojená, bylo to krásně tmavý, obočí se vůbec nehýbalo, bylo přesně na tom místě a tak načesený, jak jsem ho chtěla. No a musím říct, že uběhl asi, byla to docela chvilka, já bych řekla, že týden, možná 10 dnů. A z ničeho nic jsem samozřejmě, to štípání, to bylo celé 3 dny, to jako teda mám vždycky, takže mě to nepřekvapilo. Ale právě po tom týdnu mně přišlo, že když jsem se potom odlíčila třeba a když si přijedu samozřejmě i to obočí, tak mě na tom tamponku zůstávaly nějaké chloupky. Tak si říkám, aha, no tak to je zvláštní. To asi není dobře, ale tak třeba může se stát. Samozřejmě jako je přirozené, když se odličíte a zachytíte se tím tamponkem třeba na obočí nebo nějaký chloupek vám tam může zůstat. Samozřejmě není to vůbec nic až tak, čeho byste se měli bát. Ale mě na tom tamponku zůstaly už třeba 3 chloupky. A tak jsem si říkala, ježiš, tak to je divný. No a pak jsem se vlastně druhý den ráno probudila a tak nějak jsem se šla umýt do koupelny a zase jsem si všimla, že mám i na ruce jako nějaké chloupky. Si říkám, pane bože, co to prostě je? A je teda strašně zvláštní, že já mám problémový jenom tady to svoje levý obočí, protože vlastně tady na tom mým levým obočím, tak mě začaly vypadávat chloupky, ale jako markantně, úplně šíleně. A tady to bylo úplně v pohodě, to se vůbec nic nedělo. No a tím, že se to vlastně stávalo pomalu a postupně, ne všechno najednou, tak vlastně po tom týdnu, 10 dnech jsem se najednou jeden den podívala do zrcadla na denním světle, protože to je nejlepší, tam vždycky vidíte všechno. A všimla jsem si, nebo spíš jsem si, nebyla jsem si jistá, ale říkám si, že tady to obočí mám nějaký strašně řídký, jako co to prostě je. No a tak jsem se tady na to dívala, zrovna jsem seděla v obyváku u stolu za zrcadlem a tak jsem zavolala Lukáše a říkám, prosím tě, podívej, nepřijde ti, že mám tady to obočí nějaký špatný, nepřijde ti, že mám nějaký jinačí, mně přijde, že tam nemám žádný chloupky, nebo že jich tam mám míň. A on se právě na mě tak díval, tak to zkoumal a pak říkal, jo, ty jsi úplně vypelichaný kuře. A začal se hrozně smát. No a obočí, že? Takže já úplně, tak jsem se úplně rozbrečela hned. Což samozřejmě Lukáš si pak říkal, že to asi nemusel takhle reagovat, tak teď už ví, teď už je poučený i z toho, co se stalo. Takže mě říkal, ne, neboj se, to není tak hrozný, to bude dobrý. Říkám, No a šel den po dní a každý den mě vypadlo víc a víc obočí a vlastně asi po, říkám, těch 10 dnech, kolem 10 dnů jsem vlastně dopadla takhle. Což samozřejmě není to vůbec žádná až taková tragédie, jsou mnohem horší věci na světě, ale říkala jsem si, že bych vám o tom moc ráda dala vědět, protože já prostě vážně to obočí prožívám a to, že vlastně mě vypadalo obočí, tak to je prostě to moje nejdůležitější, co mám, což je samozřejmě nadneseně řečeno, ale byla jsem z toho špatná a vůbec jsem nevěděla, co s tím, nevěděla jsem, jestli mi to ještě doroste, protože ono i to obočí je takový dost nevyzpytatelný, jak jsem říkala, i když se ho vytrháte jako dříve, tak někomu třeba do dneška nedorostlo, když se mu v těch 13 vytrhali z náplno takových slečen a do dneška je lituju. Takže jsem se bála, že už mi to prostě dorůst třeba nemusí. No a tak jsem vlastně ale nejdřív začala vůbec zjišťovat, čím to mohlo být, co se vlastně stalo. A narazila jsem na plno různých diskuzí na internetu, to znáte, takové to e-mimino a tady ty všechny stránky. A musím říct, že se tam dost často opakovalo, že i některé slečny jenom potom, co šly na henu, jenom na barvení, ne vůbec barvení i laminaci,
tak se jim to stalo právě i po tom barvení, že jim to nesedlo na té pokožce a prostě ta pokožka to brala jako nějaký negativní přípravek a začala se proti tomu bránit. A vlastně ono se stalo to, že pokud se smíchala ta laminace s tou barvou, s tou henou, tak ona vlastně ty chloupky jakoby opálila nebo upálila. Taky se to tělo tomu začalo bránit a ona, já jsem si i vlastně všimla, hněde jsem ty chloupky měla jenom jakoby, prostě ten chloupek je normálně dlouhý, tak prostě ničeho nic byl čtvrteční, že jsem viděla, že jsou někde, že tam někde ty chloupky ještě jsou, ale jsou prostě kratší, jak kdyby teprve dorůstaly. Právě jsem se dočetla, že nejenom hena, ale převážně hena v kombinaci s tou laminací, tak je dost velká pravděpodobnost na 90%, že vám právě tady tohle udělá, že vám ty chloupky upálí a nemělo by se to zároveň používat. Já jsem to právě našla i u jedné slečny v Praze, co má svůj salon s obočím a právě tam zrovna o to měla příspěvek, že se to prostě nesmí dělat, že pokud vám to někdy nabídnou, určitě do toho studia nechodit, protože určitě je lepší to udělat zvlášť nejdřív barvení a až potom laminaci nebo naopak. Rozhodně to nekombinovat dohromady. Takže jak jsem to tak nějak zjišťovala, jsem si říkala, aha, takže přece jenom je to moje hloupost, protože měla jsem si možná dopředu zjistit, ale říkám, těžko říct, teď už to asi nemusím úplně řešit, už je to pozdě. A ono teda díky bohu, jak asi teď vidíte, obočí mi dorostlo. Prostě díky bohu. Dorostlo mi jednou jedinou věcí a to jsem si 100% jistá tady tou láskou, která mě zachránila. Což je ricinový olej. Koupíte ho úplně v jakékoliv drogerii, jsem se dívala. Já jsem v ten den, co jsem si to četla, že by na to mohl pomoct ricinový olej v nějaké té diskuzi, že slečně tam právě psali, že i když neměli nějaký problém tady ten, co jsem měla já, takže ten ricinový olej jim podpořil ať už růst obočí nebo i růst vlasů. Někde jsem i snačetla nějaké řasy, že se slečně dávají na řasy. A hned, co jsem si to ráno přečetla ty diskuze, tak říkám, běžím pro ricinový olej, takže jsem hnedka běžela tady do naší nejbližší drogérie a hned jsem si ho koupila a radostně jsem si ho nesla domů. A vlastně každý večer jsem si ho vždy nanesla na kartáček, na úplně tady takový klasický kartáček na obočí. Tak vlastně vždycky jsem si ho do toho namočila a vyčesala jsem si to obočí, pročesala jsem si ho, aby se tam ten ricinový olej krásně aplikoval a vsákla, kdo ví co, aby to hlavně pomohlo. A vážně musím říct, že tohle mě 100% pomohlo. Že mě to obočí zase dorostlo. Věřím, že by mě to obočí asi dorostlo i tak, ale věřím, že s tím ricinovým olejem to dorostlo rychleji. A musím teda říct, že jsem takový magor, protože já tu laminaci miluju. Já miluju ten efekt na tom obočí, jak to vypadá. Že jsem na té laminaci teď byla znovu. A všichni říkali, že jsou úplně pitomá, ale prostě jsem šla na laminaci jenom s klasickou barvou, ne žádnou jako s henou. A už je to asi... Už jsem teď byla po druhé a je to měsíc, teď jsem asi 2-3 týdny po druhé laminaci. A obočí pořád drží, díky bohu. Jsem zaklepat. A tak jsem si říkala, že bych se moc ráda o to s váma podělila, abyste neměli takový šílený trpký období, jaký jsem měla já, protože věřím, že i Lukáš to musel být špatný, protože jsem mu tady skoro každý den brečela a říkala jsem, to snad si nikdy nedoroste, já jsem prostě bez obočí. On říkal, ne, hoči dorostla Petruško, už to prostě prosím. Teď, když se na to vzpomenu, tak ho vážně lituju, ale já jsem si vážně myslela, že jsou prostě bez obočí. Pro někoho je to možná taková hloupost, pro mě teda ne, protože znovu říkám, že obočí si myslím, že je opravdu velice důležité na tom obličeji a za mě je to teda to nejdůležitější. Možná i když třeba si tady z toho videa něco vezmete a uvidíte, že když si začnete všímat, jaké mají lidi obočí, tak to obočí opravdu na tom obličeji dělá hodně. Já teda nejsem žádný doktor, nikdy nemám potvrzený, že to bylo tím, že se kombinovala ta laminace s tou henou. Mohlo to být třeba i něčím jiným, mohlo to být třeba tím, že mi to nesedlo, že já prostě tím, že jsem taková cítě na všechno, tak ta moje pokožka to prostě nevzala tak, jak by měla. A musím říct, že teď mě i kamarádka říkala, že na tom byla právě, tak jsem se úplně zděsila a bylo to teda asi 3 dny, co jsem jí viděla obočí, měla pořád všechno. Ale nikdy nevíte, takže co jsem se dočetla v různých diskuzích, tak právě i tam slečny různě psali, že kombinace tady té laminace a té hny, že to prostě nedělá dobrotu, že by se to nemělo, že tam jsou prostě nějaké ty přípravky, které se nemůžou spolu smíchat a používat vlastně v ten stejný okamžik. Kdo ví, čím to bylo, ale chtěla jsem vás od toho jenom ušetřit a varovat,
abyste zbytečně nešli na něco, na co byste se těšili a pak byste byli zklamaný. Takže to bylo zase dneska takový video o obočí, zase nečekaně. Snad jste si toho něco vzali. Moc ráda, jestli mi napíšete, třeba jestli se vám stalo něco podobného, nebo jestli jste slyšeli, že by se nikomu stalo něco podobného, mě by to moc zajímalo. A já se na vás budu zase těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, už nám začíná podzim. Já teda osobně podzim miluju, já se na to hrozně těším. Už vám nebudu nic vykládat. Mějte se krásně. Zatím pa!